Ahoj rokeři, zdravím vás z rokrádia z rokovýho rána. Dnešní svátek připadnul na ženy se jménem Jiřina a nepopřeju já, ale váš oblíbený DJ Palkotechna. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Musíš na to jít. Jdeme na to, je tady song pro všechny Jiřiny. Tak ale mladej, zabal toho tady, tohle se tady pouštět prostě nebudeš, pojď, dělej. Tak to jsme nedomysleli, já myslím, že DJ Palkotechna je rocker a on trošku pustil dechovku, no nedá se nic dělat, každopádně jednou sdíle tady bude bitka, tak já se loučím a těším se na vás. Dej mu taky, pojď, pojď, dej mu taky. Ty hajzle!